co za nimi. Dneska tady mám, koukejte, tady můžu pane, Secret je tady úplně dole. Secret. Tam musíte třeba padnout, jo. Já jsem dostal ještě od nikoho. To mi taky padlo z toho labu, teda styče. Takovou divnou věc, to nejde divně. Nechci to na to říct. Jsem to otevřel hlavnou. What? Já to neukážu. Pičovka. Promiňte, to jsem řekl omylem. No ale otevírám. Mám styčáka. Můžu napravit ruce. Wow. Takže to ještě otvírat ten balík, si chvilku počkejte, jo. Chodím do koše. Počkejte chvilku a stopnu, protože taky musím si dát další labuba na koup. Tady jsem si to koupil, ale to je ta ne labuba, promiňte, styče. A dneska mám nějakýho divnýho. Jde pomáčkli úplně. To vzal, zkusím to. Jsem dneska. Hej, misku. Ty už to je zase milé. Tak prostě můžu ho jiný. Koukejte, to je ten organ. Už je taky skoro Secret. Wow, koukejte, já vám to ještě jednou ukážu. I